Zdravím, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu společně nahlídneme pod pokličku světa ekonomických bublin. Podíváme se na to, co to jsou ekonomické bubliny, jak vznikají, jaké jsou jejich příčiny a důsledky. Toto téma je důležité pro porozumění fungování finančních trhů a proto, jakým způsobem mohou bubliny ovlivnit naše hospodářství a náš ekonomický život. Předem bych chtěl upozornit, že nejsem ekonom, nejsem ani finanční analytik, ani nic podobného. Jsem pouze student, který věří ve své schopnosti a vědomosti a chce tyto poznatky předávat dál. Domnívám se, že je v dnešním světě nadmíru potřebné, aby se lidé neustále zlepšovali a vzdělávali. To, čím budeme svůj mozek živit, to bude produkovat v budoucnu. Nezůstávejme na místě. Chtít od života víc není nic špatného. Takže za prvé, co je ekonomická bublina? Ekonomická bublina je situace, kdy se cena určitého aktiva nadhodnotí vůči svým fundamentálním hodnotám. Jaká je přesně fundamentální hodnota daného aktiva, to nikdo nedokáže s přesností určit. Člověk ji dokáže podvědomě cítit, ale definovat ji je obtížné, ba dokonce i nemožné. Tato nadhodnocená cena je často způsobena nadšením investorů, spekulacemi a hypem okolo daného aktiva. Bublina je prakticky bezdůvodné nakupování lidmi, kteří v důsledku toho ženou cenu daného aktiva směrem nahoru. Bublina může růst až do té doby, než se stane neudržitelnou, což tedy následně vede k jejímu prasknutí. Nikdo ovšem neví a ani nemůže vědět, kdy bublina praskne. Pokud se jednou bublina nafoukne, tak je téměř jisté, že i jednoho dne časem splaskne. Každá bublina má jiný průběh, jiné vyvrcholení a jiné centrum problému. Některé mají společný základ, mají různou velikost a časovou délku. Jedno trvá kratší dobu, druhé trvá déle. Jedno ale mají společné, a to, že praskají. Navíc je potřeba zmínit, že nikde není napsáno, že když bublina začne praskat, takže také i následně splaskne. My totiž dokážeme bubliny dofukovat. Nejhorší je, když si člověk řekne, tentokrát je to jinak. Ještě vyvstává jedna důležitá otázka, a to, jak poznáme, že se teď jedná o bublinu. Bublinu totiž poznáme až zpětně. My si dokážeme říci, že by teď v tento moment mohla vznikat nová bublina, ale jistí si na 100% nikdy nejsme. Tuhle jistotu dokážeme určit až zpětným pohledem, zda naše tvrzení bylo správné či nikoliv. Tedy, jestli se jednalo či nejednalo o bublinu. Jak vznikají ekonomické bubliny? Odpověď na tuto otázku je jednoduchá. Můžeme se podívat zpět do historie, poučit se z ní a následně podobné chyby nedělat. Tedy, aby bubliny nevznikaly. I přesto nás ekonomické bubliny stále provázejí po staletí a s největší pravděpodobností nás i stále provázet budou. Důvod, jak vznikne ekonomická bublina, může být následující. Za prvé, stádní chování. Stádní chování znamená, že investoři mají tendenci kopírovat chování ostatních. Když vidí, že cena určitého aktiva dramaticky stoupá, mají tendenci se přidat k těm, kteří investují, aby nezmeškali růst hodnoty. Toto stádní chování může způsobit další růst ceny aktiva, často bez ohledu na jeho skutečnou hodnotu. Stádní chování souvisí s takzvaným FOMO, neboli Fear of Missing Out, což znamená, že člověk má strach, že o něco přijde. Má pocit, že mu utíká zajímavá a neopakující se příležitost, že všichni ostatní profitují, ale on nikoliv. Má tedy tendenci nastupovat do rozjetého vlaku, který ale ovšem z největší pravděpodobností brzy vykolejí. Mimochodem FOMO se dost často používá v reklamách jako takzvaně časově omezená sleva. Za druhé, psychologie trhu. Psychologie investorů hraje velice důležitou roli na kapitálových trzích. Euforie a nadměrná sebedůvěra mohou způsobit, že investoři budou ignorovat rizika a budou věřit, že dobré časy budou na trhu trvat věčně. Toto psychologické nastavení může podnítit vznik bubliny. Nenadarmo se praví, že přes 90% dovedností investora by mělo být umět pohlížet na psychologickou stránku trhu. Na trhu vždy byla a bude přítomna majorita spekulantů, kteří každý den hýbou volatilitou samotného trhu. A úkolem investora je pochopit, proč se to tak děje a naučit se nepodlehnout svým emocím. Za třetí, spekulace. Spekulanti jsou investoři, kteří se snaží profitovat z krátkodobých cenových změn. Pokud začnou masově vstupovat na trh s určitým aktivem, mohou způsobit dramatický růst tohoto aktiva. To může zvýšit volatilitu trhu a přitáhnout další investory, kteří chtějí využít takto rychlý růst. Zesnulý burzovní spekulant André Kostolany rozeznává dva druhy držitelů investičních aktiv, kteří se na kapitálových trzích vyskytují. Jedná se o pevné a roztřesené.
Pevní drží aktiva pro svoji hodnotu. Snaží se své investiční rozhodování zakládat na racionálních poznatcích. Nehrají si s osudem, jsou zkušení. Mají trpělivost, peníze a myšlenky. Roztřesený je každý, kdo má málo peněz, žádnou trpělivost ani žádné myšlenky. Většinou nejedná hlavou a ani nemá žádnou představivost. Kupují-li ostatní, kupuje i on. Pakliže prodávají, prodává také. Je molekulou davu a jedná podle něj. Investiční trhy oplývají roztřesenými. Je jen malé množství těch, co dokážou od nich utéct. Ono je totiž velmi lákavé investovat tak, jako investují ostatní. Cílem investora by mělo být nepodlehnout těmto spekulacím. Za čtvrté, mediální pozornost. Mediální pozornost může mít také významný vliv na vytvoření bubliny. Když média začnou zpravodajsky pokrývat růst ceny určitého aktiva, může to přilákat pozornost širší veřejnosti a investorů, kteří by jinak nebyli zapojeni do trhu. Za páté, nedostatečný dohled a regulace. Někdy může selhání dohledu a regulace finančních trhů způsobit nadměrný růst cen aktiv. Nedostatečné kontroly a přílišná deregulace mohou umožnit investičním firmám a bankám provádět riskantní operace. Ostatně tento faktor stál z větší části zaprasknutím nemovitostní bubliny v roce 2008. Za šesté, příliv levných peněz. Všechny doteď řečené důvody vzniku bublin měly určitý charakter. Tím ale nejzásadnějším a nejdůležitějším důvodem vzniku bubliny v dnešním světě je záplava nových levných peněz. Peněz, které vznikají z ničeho. O tom, jak v dnešním světě vznikají peníze, si když tak povíme v dalším videu. Státy a centrální banky se naučily, že pokud chtějí uspokojit svoji potřebu v podobě nové likvidity neboli peněz, tak si tu onu likviditu jednodušeně vytvoří. S tím souvisí snižování úrokových sazeb, které má tendenci vyvolávat ve spotřebitelích touhu půjčovat si peníze za levno. Je to logické, pokud mám teď možnost půjčit si peníze na 20 let s úrokem 2%, když před rokem nazpátek byl úrok okolo 5%, tak proč toho nevyužít? Tedy finanční bublina potřebuje dostatečné množství likvidity, aby se dokázala nafouknout. Nemáme dostatečný příliv likvidity, nemůže se nic nafouknout. Proto můžeme konstatovat, že pravděpodobným jádrem samotného vzniku bubliny je ono tisknutí peněz, což mimo jiné má poté tendenci zvyšovat inflaci. Jak se ekonomicky vyhýbat bublinám? Pokud chce člověk chránit svůj kapitál před nepříznivými ekonomickými bublinami, tak může zvážit následující možnost. Za prvé, důkladný výzkum. Pečlivě zkoumat aktiva, do kterých investujeme a snažit se určit co možná nejpřesněji fundamentální hodnotu daného aktiva. Za druhé, diverzifikace. Pokud člověk není profesionálním investorem, tak by měl zvážit rozložení svých investic do více aktiv, aby tím snížil riziko permanentní ztráty kapitálu. Za třetí, vzdělávání, neboli zlepšit své znalosti o finančních trzích a ekonomice, jelikož vzdělávání je tím nejdůležitějším aspektem. Jaké jsou důsledky ekonomických bublin? Za prvé, hospodářská recese. Jedním z nejvýraznějších důsledků prasknutí ekonomické bubliny je následný úpadek do hospodářské recese. Když cena aktiv prudce klesne a mnoho investičních hodnot se rychle ztratí, může to vést ke snížení spotřeby, investic a zaměstnanosti. Hospodářská recese může být doprovázena poklesem HDP, rostoucí nezaměstnaností a nižšími příjmy obyvatelstva. Za druhé, ztráta majetku. Investoři, kteří drželi aktiva, která byla nadhodnocená v době bubliny, mohou ztratit významnou část svého majetku, když ceny těchto aktiv klesnou. To může mít vážné dopady na jejich finanční a důchodovou situaci. Za třetí, bankrot a finanční nestabilita. Prasknutí ekonomické bubliny může vést k bankrotu investičních společností, bank a dalších institucí. Tato finanční nestabilita může mít silné důsledky pro celý finanční trh a vyžadovat zásahy vlády, aby se předešlo ještě větší krizi. Za čtvrté, ztráta důvěry ve finanční trhy. Investoři, kteří byli poškozeni krizí, mohou být následně opatrnější při investování, což může snížit likviditu na trhu a stížit kapitálové financování pro podniky. Za páté, sociální nestabilita. Ztráta pracovních míst, pokles příjmů a snížená ekonomická aktivita mohou vést k sociální nestabilitě. Protesty, demonstrace a politická nejistota jsou často spojeny s ekonomickými krizemi. Za šesté, ovlivnění investičního chování. Po prasknutí bubliny se investoři mohou stát opatrnějšími a méně ochotnými riskovat. To může mít vliv na investiční chování a směřování kapitálu v následujících letech. Závěr. Ekonomické bubliny nás provázejí už od nepaměti.
Jsou fenoménem, se kterým budeme muset počítat i v následujících letech. Jakmile začne člověk poznávat svět ekonomických bublin, tak zjistí, že se jedná o fascinující oblast, kdy si začne uvědomovat především psychickou stránku člověka. Jak lidé dokážou být tak chamtiví a naivní? Jak je možné, že v 17. století jste si mohli za 2 cibulky tulipánů zakoupit luxusní vilu v centru Amsterdamu? Jak je možné, že během vyvrcholení dotcom bubliny na přelomu století investoři běžně nakupovali ony růstové technologické společnosti, které ale s technologiemi neměly vůbec nic společného? Chování lidí na trzích je nevyzpytatelné v každé době. Abychom se mohli vyvarovat vzniku ekonomických bublin, tak s největší pravděpodobností budeme muset nejprve změnit naše celospolečenské chování. Bohužel změnit celospolečenské chování je extrémně těžký úkol, ne-li nemožný. Tak jo, to je v dnešním videu vše. Pevně věřím, že nuda nebyla žádná a že se člověk přiučil něčemu novému. Tak ahoj příště.